nic to nezvládí tam toho. Nic, no. Za nejvíce matnice. Za svěče volice. Lidem od celu každé vako, a kde jsou tě volice zadruzí? Já ho možte, koda tě čavo v mou srdcu nasvíká, kdy jsi moja rožnávka. Ty jsi i na kolene nebá pravidla, Vykaže, dali jsme si nikdo, ale předržu, vykaže. Italiano, nega, nato, perso, perso, nica suo. Slovo sebe samo liče. Ruka maruje čubo oči, nemali ču osjećanja, nekazi ču obećanja, lupovat ću se do oči. Prometa si. Everybody's